Jaroslav Bába, náš český nejlepší výškař, se připravuje také na Lanzarote. Jaroslave, jste tu se svým koučem, panem Jankum. Zvládáte to takhle ve dvou, bez sparring partnera? No, zvládáme, nic jiného už nám nezbývá, ale zatím si myslím, že se nám to daří. Ta ponorka zatím ještě nějaká velká není, takže je to docela dobrý zatím. Jste dneska absolvovala první technický skokanský trénink. Jak se vám dařilo, jak jste se cítil? No, necítil jsem se úplně nejlíp, ale bylo to spíš těma okolníma podmínkama. Foukal hodně vítr, takže mě to při běhu vždycky hodně rozhazovalo a ten rozběh byl každý úplně jináč a každý krok jsem většinou udělal jiný, ale jsem rád, že jsem to odskákal a že mě teď zatím nic nebolí a bylo to takové spíš seznámení s tou výškou, no, takové hraní si, no. Mohl byste nějak přiblížit speciální prvky, které jste dneska používal? Myslím si, že vytrvalostní skákání stálo docela za zmínku. No, to vytrvalostní skákání, to vlastně je takové skákání s meziklusem na nižších výškách. A toto zařazujeme v tomto období na začátku, když se ještě trošku rozeskakujeme. Je to z důvodu toho, aby jsme si trošku v té únavě zafixovali techniku. Člověk to tam musí dělat jakžtakž trošku správně a prý v té únavě se to nejlíp jakoby zafixuje. No, ale dneska teda jsem si, nevím, jestli jsem si z toho něco zafixoval, ale spíš mě to unavilo. No. Vy sem taky na Lanzarote jezdíte pravidelně každý rok, někdy dvakrát, tak co vás tady těší, v čem vidíte výhody zdejšího areálu? Tak tohleto středisko je naprosto super, pokud vyjde počasí. Občas se pereme s větrem, ale jinak na trénink prostě je to tady perfektní. Máme tady všechno po ruce, ať je to posilovna, bazény, regenerace, stadion, všecko kdykoliv, kamkoliv můžeme jít. A nejsme nějak závislí časově, že bychom museli si objednávat někde termíny zrovna do posilovny, jo, na nějaký čas. A takže tady je to, v tomto je to bomba, kola je tady vyžití všeho možného. A včetně tenisu a různých míčových sportů a zvykli jsme si prostě na to, že máme tady v tom takový pohodlí tady, no, a známe to prostředí a teďka určitě před olympiádou už jsme nechtěli samozřejmě nic změnit, no. V hale se koná mistrovství světa v Portlandu. Máte už nějakou představu, kde budete závodit, kde se budete rozzávodit? Předpokládám, že na české půdě. No, převážně ty závody budou na české půdě, tu halu bych chtěl jít tak trošičku okrajověji, vzhledem k tomu, že ta naše příprava by měla směřovat, nebo směřuje hlavně k té olympiádě a to je pro nás číslo jedna a to mistrovství světa v Portlandu, tam muselo by se mi hodně dařit, abych se tam dostal, takže s tím ani moc nepočítáme a spíše se zaměříme na tu letní sezonu a v hale budou ty závody v České republice spíše pro zpříjemnění a pro takovou pohodu, no, abych se tím trošičku pobavil, aby to nebylo jenom o tréninku. No. A jak se těšíte do samotné hory? A přeci jenom jste olympijský medailista, finalista, kvalifikář a co byste rád nyní okusil? No, tak co bych rád okusil, no, samozřejmě chci se připravit na to, co nejlíp na tu olympiádu a teďka nemůžu ještě říct, jak to bude vypadat. Hlavně je důležité, aby jsem zůstal zdravý a mohl trénovat, mohl se v klidu připravit a ty poslední teďka rok a půl už se nám to dařilo nějak srovnat tak, abych se do toho finále podíval a tak doufám, že to bude i v tom Riu, no. Vy jste takový miláček českého atletického publika, co byste popřál do nového roku, přeci jenom za pár dní už odklepe starý rok, co byste popřál fanouškům české atletiky do nové atletické sezony? No, tak aby hlavně samozřejmě všem to zdravíčko, optimismus a aby to zimní období přežili bez depresí, protože jak jsou ty dny krátky, tak člověk padá do různých nějakých úzkostí a aby byli všichni spokojení a měli se rádi. Tak vám děkujeme a také přejeme pevné zdraví.